Ránovej, to kdo jede? Jak to, že nejezdíte? Kdo nejede? Je to unavující, ty vole. Mělo by to ještě nějakou lanovku, co? Příští rok vymyslíme. Příští rok dáme Jiřímu nějaký dobrutky a bude tady šlapat na kole. Na dvou klatkách. Počkej, hele, když to vymyslíš, nástroj a stroj. Tak budu šlapat i teď. Budu šlapat i teď. No jako to není tak složitý, ale právě jsme dostali dlouhý pro vás. A dvě kola prostě. A jenom by to. Takhle by si dělal. Já Bez spod. takhle bych dělal. No. Co bych takhle dělal? No nebo tak by se taky dal. Vezmeme tu maskovačku a nepřehodíme s ním bedny, oni už jsou docela zasněžený, nebo? Ještě tam je jedna, no, můžeme, no, ale to se nepomůže. Ale on to docela zasněžený.